Středeční utkání mužů Hlinsko-Moravská Třebová muselo být z důvodu poruchy hlavní trafostanice odloženo. Utkání proto bylo sehráno v náhradním termínu v pátek 5. ledna. V první třetině domácí dovolili soupeři tolik gólových příležitostí, že stav po první třetině 1-1 byl pro ně příznivý. Řadu šancí zlikvidoval Peřina, ale i na druhé straně podržel hosty Galuška. Vstup do druhé třetiny se vydařil hostům, kteří v rozmezí 24. až 27. minuty dokázali třemi slepenými brankami odskočit na 1-4. Do branky domácích pak nastoupil Seifer. V oslabení ve 29. minutě však inkasoval na 1-5. To byla studená sprcha. Ale domácí dokázali snížit brankou ve 36. minutě na 2-5. Ve třetí části domácí zahájili lépe než v předchozích dvou třetinách a šance si vytvořili ve 41. minutě Pazourek, ve 43. minutě Dítě, gól však střelil ve 46. minutě soupeř, 2-6. Čtyřgólové vedení soupeře ukolébalo a mohl na to doplatit, protože domácí bojovali až do konce. V rozmezí 49. až 52. minuty snížili domácí brankami Velínského, Dítě a Pazdery na 5-6. Na ledě se přiostřilo, to neunesl Muselík, který putoval po protestech do kabin. Pak domácí tlak zastavilo vyloučení Beneše v 54. minutě, ale v zápětí byl vyloučený soupeř. Ve hře 4-4 si domácí nevytvořili šanci na vyrovnání. Powerplay v posledních dvou minutách nevyšla, byť gólová šance byla. Rozhodnutí přinesla 60. minuta, kdy Augustín zvýšil do prázdné branky v čase 59.05 na konečných 5-7.